Tam ta lítací kočka. Hrajeme za apu. Co mám dělat? Choď za kola autom a preskoumaj stopy. Prostě mám sledovat auto. Nějaký kamion mám sledovat. A to je ta mapa Barta, ta druhá. To je tady, hele. Schovanej. Sleduj auto s kolou a sbírej všechny důkazy. Nestrač žádnou z přepravek koli. Tak jo. No, pojď, vyhoď kolu. Jo, krabice rovnou. Ty, on jde nějak rychle. Počkej na mě, ne? Ty jo. Ou! Ej, on naboural. Co teď? OK. Dík. Ještě čtyři. Tak házej. OK, dobrý. Hele, tady co je? Pokecaj s Louisem před soukromým podnikatelským klubem. Hej, Louis. V časovém limitě přijdi do nemocnice. Oh. A co je? Nechte mě, pane. Až bude rovinka, tak mu uteču přes čít. Třeba tady. Oh! Je další. Sakra. A on naboural, rychle. To je naše šance. Počkej, já nechtěl jsem. OK. Jdu do nemocnice. A teď to rozjedem. Aha, tady nemusíte. Kecaj s doktorem. Musím koupit Homerovo postavený auto. Homerův speciál. Vrážej do Shelbyho vanu a pozbíhli v časovém limitě všechny plenky. Potřeboval jsem tohle auto, abych mohl pozbírat plíny. To je speciální auto na plíny. Oh. No pojď. Házej. Házej plíny. Ještě tři plíny. No jo, ten je jasný. Hodil to z plínu. Dobrý, mám jí. OK, jdem do nemocnice. Ale mám tady ty plíny, jo. Mně zmizlo auto. A objevilo se. Choď do krastého burgeru. Jdu... Hej! Uf! Počkej, jsem přejel toho Krustyho, ale nemohl jsem odolat. Ahoj! Mám získat šaty za 420 mincí. A mám nějakých 10 mincí. Voják, Američan. Choď do Krustyho burgeru. Sleduj policii a najdi zločince. Proč mám sledovat policajty, abych našel zločince? Co, ať mám sbírat donuty? Koláče sbírá. To je pohodka. Ba ne, on 20 vteřin. 15 vteřin. Uhni! A dvakrát jsem naboural. Tak znova, no. OK, OK. Teď jsem nenaboural. To dám už. Poslední. A policajt. Sleduj šéfa a najdi zločince. Dobrý, naboural. Ale já to vezmu zkrátka. O sakra. Ne! To si děláš srandu! On mi ujel! Co z tohle? Sakra, kdybych nebyl na ty hasiče. A já jsem hned myslel první. OK, teď to udělám tu misi. Tak, a za policajtem. Tět! Ty jak vyboural toho týpka. Ty on jde rychle, musím začít. Wow! Tak to jo, tak to je pan policajt. Vybourává všechny. Wow, přelčí týpka. Mise kompletná. Kecaj se Snake.
Ahoj. V časovém limitě vyspírají všechny odpadky. Pět popelnic jenom. A mám to 4 minuty. Jak to? Že tak hodně? Co tu dělaj? Kam pojedete? Ještě poslední popelnici. Wow, on by vyboural toho týpka. A je to proti směru. Wow, on vybouch. Ale poslední. Co teď? Pospíraj. Co? Kde to je? Nech mě. Mám jí nahoru? Já zase nevím, kde to je všechno. To je tady musím parkour, jo. Ne! Huch, teď to musím skočit. O můj bože. Uf, teď to skočím. Kámo, to nejde skočit. To není možný. Pojď, pojď. O, jsem to skočil. Ještě není vyhráno, ještě tady jeden. Žiju. Tak teď. Mám 2 z 25. On je tam double skok. OK, tak znova no. Je čas použít cheaty. OK. Ups. Sakra. On je tady double skok, mě to nedošlo. Skočím dvakrát, když to smáčknu znova. OK, ještě 5. Ty jsou tamhle. Tohle jsou poslední. Tak. Úloha hotová. Choď do TMV. CTMV. To je nějaká oprava aut. Nějaká opravna. As. Koukám okolo a přejel jsem to a je to na čas, kámo. Kde to je? Oh. Já to musím dělat znova. Já to musím dělat znova. Celý. To se nemyslí vážně. Já jsem nestihl dojet. Oh. Tak dobře, no. Jedem rychle. Kam mám jet? Tudy? Já jedem zpátky, OK. Kámo, nejtěžší mise. Kde to je? To je sakra daleko. Jo, tady to je. OK. Sorry. To bylo těžký. Jeden tam dovnitř. Wow, napouraný autobus. Těm je to jedno tady. Že díra v baráku. No stress. Pomoc Snakeovi s jeho sociální prací. Znič obrněné auto a ujeď Vigumovi. Ten Vigum mi pomáhá, pak jsem zase proti němu. Furt dokola. Hele, hele. Vigum! Cheat! Hej! Sorry. Hej, špatný cheat. Move your clumsy vehicle. One side, Roadhog. Awesome. Počkej, hele, já to vyjdu zpátky. To nebude čekat. To já mu neujedu snad. Tady to otočím. A dám cheat. A ujel jsem mu. Oj! Skoro mimo mapu. Hele, co to je? Znič obrněné auto. Mu nic neberu. Ty jo, vedle. OK, už má přes půlku. Co jsem ho projel? What? No pojď. Aha, on se zničil. A pryč. Ty po mě policajt. Strať stopu. On hned naboural. Choď k Snakeovi.
Jo, dík. Mise splněná. Kecaj s Bart. A on je tady hned. Ahoj. Prádi do muzea, kým odtěl neodjíte správce. Co je prádi? Prídi? Že tam mám, jo, že tam mám být rychlejš zase. Wow, co to je za auto? To je dobrý auto. Tohle je asi nejrychlejší auto zatím. Stíhám to? 3 vteřiny. Hej, počkej. Zničím správcová auta, získáš klíč. Uf. Zničím sebe spíš. Oh. Znič správce. Ty už je skoro zničený. Teď ho zničím. Sleduj to, jo? Oj. Sakra. No tak. Jo, sleduj teď. Oj. Pěkně. Jedem. Do muzea. Mise kompletná. Hele, ukázka. Co to je za mozek? Jsme v muzeu. Kapitán Kola. Shiva, H. Vishnu. The cola is dripping from that meteor. Cool, free deadly cola. Jo, to boží, bylo dinosaura. Wow. We did it. We destroyed a priceless archaeological artifact. What we? I did all the driving. Now let's find out who's behind all this strange cola business. I know it's a cliche, but ay caramba! Kodos, look at these space ratings for foolish earthlings. What happened, Kang? Foolish Earthlings used to be the number one reality show in the galaxy. Tam je toho humra v zemi. Couldn't get enough of these humans and their behavior. Our show is down in all key demos. But our show concept was so perfect. We filmed these idiotic bipeds with hidden cameras and beam it into every television in the galaxy. Oh, come on, you mockers! These aliens have been secretly filming an intergalactic reality show in Springfield. I knew there was a simple explanation. I'm going to introduce the evil cola into the water supply. People will go mad. I like it. Then we distribute laser guns at the Squidport tourist area. I like it. The cola maddened humans will go berserk. I like it. Destroying themselves and their town. Delivering big, big space ratings for foolish earthlings. We've got to prevent the aliens from putting laser guns in the hands of cola-drunk townspeople. Why? That sounds hilarious. I'd watch that show. I tell you what, you're a bad little boy. Okay, hrajem za Barta. Ale až v příštím díle.